Strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda byla nejdříve narýsována přímka, nebo byl nejdříve vyznačen bod. Správnou možnost označte křížkem. Uhum. A jak to teda mám poznat? Nejdříve byla narýsovaná přímka P, nejdříve byl vyznačen bod K, nelze určit. Jo, počkat, teď mi něco napadlo. Když mám vyznačit bod, tak já ho vyznačuji pomocí křížku, který označím. A tady je křížek. To znamená, že ten bod byl narýsovan nejdříve a potom až přímka P, která tím bodem prochází. Tady bych to viděl takhle. Nejdříve byl vyznačen bod. Je tady křížek. A tady je jenom čárka, která uh, tvoří s tím také křížek s tou uh, přímkou R. Takže tady bych si myslel, že nejdříve byla narýsovaná přímka R. A potom na ní bod D. No a tady, tady vidím bod, a tohle je přímka popsaná pomocí dvou bodů, takže přímka AB, no ale hm, tady fakt nevím, Tohle, jestli to mohlo být nejdřív to narysované, ta přímka a potom bod a potom nejdříve bod a potom přímka. Tady to fakt nelze určit. Je to tak? No je to tak. Bezvadný. Takže když narysujeme nejdříve bod, použijeme křížek, potom přímka protína a pokud máme přímku, a na něj narýsujeme bod, tak používáme jenom tu jednoduchou čárku. Hm? Docela zajímavé.